Ségro, ty víš, že dneska je Štědrý deň? Vánoce. Jo, to je super. A jo, co? Musíme zbudit mámu a otca. A na co? Len tak jim to řeknout. Ne, nemyslím si. Proč? No, oni to už vědí. No, ale já jim to jdem podat. Mami, oci, stávejte. Mami, oci, stávejte. Co pak, dítětka? Jo, co pak? Oci, stávej, hned. My tebe povíme, co pak se děje. No, stávej už, oci. No jo. No, co pak se děje? Co pak? A spadám. Co pak se děje? Len to, že... No, já to povím. Len to, že dneska Štědrý deň. Já vím. Dobře, máme stromček. Nemáme, všetko bylo vyprodané, víš? Všetko bylo už vyprodané. Jaj, to ano. Nemám peníze. Ne o to, že nemáme peníze, ale v Lepesákové neboli už. Každý si koupil z bohaté rodiny, aj z nebohaté. Ja, tak to jo. Tak jo. Jsem to říkala, že nebudu mať stromček. Nebudeme mať stromček. Já vím. Uhni. Dobře, tak a mám pro vás dobrou zprávu. No a jakou? Přijde ku vám Valentínka. Ne, len ona ne. A proč? Ví, co mi je urobila, víš. Ty dobře to víš. No jo. No, mami, já vám povím, co se dělo. Keď ona přišla, dobře, v pohodě. Ale potom se začala hádat, že ona nechce být princ, ale ona chce být princezna a nech my se jej slují. A potom za to začalo. Hovoř se kdo ďalej. No a tak ďalej, víš. Vím, dobré. Tak, keď sedě, tak si ještě chodte lahnout. A já nakystám jíst na stůl. Dobře, mami, dobře. My ti jdeme pomáhat. Ne, to sama, lebo zase to stane, že sa oberíte. Dobře. Naozaj je Štědrý deň, takže veľa musím navariť. A s vaší pomocou to bude veľmi dlho. Prepáč. Dobře. Běžím si ještě zatelefonovat. A já. A s kým? No, netráp se s tím. Čau, kamo. No, takže. Dobrá, já jdem. Ještě si objednat nějaký stromček. Vianočné stromčeky. Dobře. Takže koukneme se, co máme. A to si dáme na jeden. Takže táta a já máme rádi zelené kosti. Dobře. Tam jdeme takhle. Dobře. Toto máme. Tamto na toto. Takže odnesem. Takže. Dobře. Vynesem to. Dobře. Je to. Ne, já
tuto budem za tom sedat na této straně. Dobře. Takže ještě, co pak si dáme? No. Pre malinké dám, všetko spadlo. Dobre. Pre malinké dáme, oni majú takéto rady. Takú farbu. No, takže jeden pre malé, druhé pre malé. Je to druhé jedno. Jedna nemaluje, takže dám jej trávu. Čo? Dobre. Toto odložím. Dobře, už všetko padá. No to dám. Musím to takto dát. Velké toto. Dobře. Koľko sme? 4. Tak. Všetko padá. Asi je to začarované, nesem. Poďte papát, zlatíčkovia. Jo, mami, jedu už. Dobře, čau, čau. Môžem tu? No dobré. A ještě. To nejsem. Už jde. To bude. Jedu. No. Našel si už nějaký stromček. Ne, nebylo na prodej. Tak to je dobré. A čo to je dobré? Už nebudeme nič hovoriť. Výborné. Som sa spapala. Výborné, mami. Výborné. O 5 minút. O 5 minút později. Fajnové to bylo. Děkuji. Dobře. Necháme tu toto všetko. Dobře. Čo přinese Ježíško, to se překvapíme. Dobře? Dobře. Takže pojďme čekat na Ježíška. Už je večer. Večeru jsme jedli. Já vím. Takže čekajme, co přinese. Takže čekáme, co přinese Ježíšek. Ježíšek nám přinese. Já vím. No co pak ty přinese? No, já se jí nehnu, lebo můžem asi vyprosit Ježíška. No, to vím. Jenomže, neboj, nic se nestane. Jenomže to, že, ako to mám povedať, nehovorím, že by to najlepšie donesol, ale asi niečo dobrého donesie. Takže, dobre. Mami, už jedu. Mami, toľko dárku. No, počkaj, ja jdu. Toľko dárku. Krásné, zádherné, nádherné. Že moja, že? No jo. Takže, čo pak ešte přinesl? Nic v balení. A to nevadí. Nic balený. Takže rozbalte si, prečítaj, čo máme. Já jdu tu. Dobře. Si lahnout. Dobře, dětičky, tak si to užijte. Dobře? Ale dejdeš. Jedu iba tu, dobře? Takže, toto je
pro maminku. Toto. Děkuji Ježíšku. A ještě aj tieto poháriky sú pro tebe. Páči? To si hned dám do poličky. Takže toto je pro tebe. Děkuji Ježíšku, děkuji. Takže, a jedu tu, ty čítaj. Toto je pro... Táto veľká mačka je pro Viktóriu. To som ja. Nie, Rarity, ja hlúpem. Mačičku. Takže, i teraz ja idú čítať. Tieto dve mačičky sú pro deti, pro obidve dcérky, obidve. A toto je pro všechny. Tá mačička, pekná. A toto, mami, toto je pro mámu. To je pro mě, to jsem si přála. Krásne. Krásne, to je akože ja mám dať cedruku. A pro tantínka nic nedobre. Nic netreba, víš. Nevím, třeba. Dobře, takže odložíme to. Aha. Dáme to tu. Dobře. Takže, a ještě čo? To je nějaký vzkaz. Tuto v ketině. Takže, ještě máte na dvore. Aha, tak poď, segro. To je krásné, poď segro, jedu. To je co? No, poď mami. Poď oci. Juj. Krásne, to je krásne, víš? Krásne. No jo, to je domček. A počkej. Aj. Svítí. Fuky. Vám to nevidno. Počkej, dám tu. Víš, trošku svítí. Otvorím. Jaké svítí. Svítí to. Ale iba trošku. Dobře. Postavte sa do řadu. Takže. Dúfam, že sa toto video líbilo. Napíšte mi komentář. Nám komentář. A budu rád nám, keď napíšete. Takže dúfam, že sa to líbilo. Takže čau.